Dámy a pánové, myslím si, že v celý Soul sérii jsme ještě neměli brutálnější intro, než je dankování hlavou přímo do tekutýho vosku. Každopádně vás zdravím u 25. části naší Let's Play série na hru Dark Souls 3 a jsme připraveni na průchod archívama. Nicméně, včera jsme teda toho nestihli úplně moc, teda dneska, protože předpokládám, že tuto epizodu vydám ve stejný den jako tu předchozí, protože double epizody for the win. Nicméně, co chci říct je, že minule jsme nestihli projít celý ty archívy kvůli tomu, že jsme se hodně flákali v tom temném Firelink Shrineu, já jsem hodně kecal a málo hrál. Ale to je v pořádku, dneska si to vynahradíme, jelikož kdybych se dneska dostal až k Lothricovi, což je vlastně náš finální Lord Boss, tak bych byl vážně spokojený, protože jsme měli velmi, velmi solidní progres a hlavně bychom před sebou měli absolutně brutální naklepávačku. U tohle boss fightu jsem vážně zvedavý, jak moc mi rozjebe prdel, respektive jak já moc rozjebu jemu prdel, nakolik pokusů to zvládnout, že to byl jeden z těch horších, aspoň pro mě, když jsme ho šli. Dá se docela dobře naučit, ale vyžaduje to opravdu brutální pozornost. Teda samozřejmě, který boss v Dark Souls 3 nevyžaduje brutální pozornost, až na Crystal Sage samozřejmě. Vždycky easy. Tak, nejdřív to tady ale projdeme všechno, protože bychom samozřejmě nechtěli minout nějaký ten šťavnatý item, nějaký ten tučný lup. Akorát doufám, že nám tady samozřejmě naše pokrývka hlavy vydrží dostatečně dlouho a ne. Wow! Hej, v klidu. Tohle byla nádherná 360, tady si dáme ještě jeden dunk. Musíme to držet hezky vlhký, dámy. Tak. Já si myslím, že vzhledem k tomu, že už se nám blíží pomalu, ale jistě letní sezóna, hej, červen máme za rohem a potom už to budou vedra, skurvený vedra, nejhorší období pro natáčení Let's Playu a vůbec jakýchkoliv videí asi. Ty, co si děláš, kozy s tím poškozením? Hej, to by bylo vážně trapný, kdyby mě zabila i... To ne! Tohle ne! Tohle mi budou připomínat do konce mýho zasraného života, že mě zabil nejdřív jeden Crystal Sage a potom i... No nic tak, tohle to během renderu v Movie Makeru vystřihnu samozřejmě, takže se nemusíte bát. Tak, teď někde bude střih. Dobrý! Začínám tady na začátku kvůli tomu, že mi spadnula hra, protože... Nevím proč, občas prostě padá, takže to teďko jenom rychle proběhneme znova. A tam nahoře by měl být Crystal Sage, který ho samozřejmě reknu na první pokus, pohodička. A výborně, tady jsou zase kultisti. Tohle to je sdružení feministek, který zkrátka jednoduše mají rádi semeno v obličeji. A vidíte, jsou dokonce dostatečně štědrý na to, aby ho tady i rozsévali vaším směrem, což hej, díky, ale já ho zase na druhou stranu nepotřebuju. Tak, paráda. Já se umím obsloužit sám, jak je vidět. No dobře. Tyhle archivy byly mnohem jednodušší. Nebo takhle, tyhle archivy byly pěkně na hovno. Ono celkově, celá tato lokace potom je... A, tohle o tomhle s tom mluvím. Vidíte, že jsme krapet bílá paní, takže... Na roll to dneska nevidím. O, tohle to bylo těsný. Tohle bylo těsný, že jsem aktivoval ten pohyb zpátky. Jsem se naučil chodit přesně v tu chvíli, kdy... A, výborně. Ty duše, co tady dělaj? Kdyby tady někdo rypnul. Tak, tentokrát už tě nepo... Teda chci říct, vidíme se poprvé, ha? Znova tu máme dvojče Crystal Sage. Takže mu ukážeme ty vole, kde jsou dveře. Stejně jako tomu předchozímu. Čekat, byl jsem tady? Já jsem ještě chtěl udělat ten luxusní skok, že jo? Protože tam někde končila minulá epizoda, mám takový mlhavý vzpomínky na to, že ta minulá epizoda končila u nějakého majestátního skoku, který jsem rozhodně... Jo, to bylo tohleto, do píči, moment, já to zkusím ještě jednou. Já jsem to přelítnul! Ne, dobrý, takhle to má vypadat. A tady je Evelyn, což je ta kuše, která vlastně střílí tři šipky po sobě, čili je absolutně brutálně cool, jenže... se využívá hlavně na PvPčko a jinak já tady kuše nebudu používat během svýho hraní. Čeká, tady jsem měl někde ten žebřík, že jo? Ha! To je ono, akorát z druhé strany, abych se nemusel vracet zase úplně zpátky. Ta propracovanost úrovní v Dark Souls je vždycky super a vážně se mi líbí. Do té doby, když teda nemusím skákat na nějaký takovýhle kokotiny, kvůli kterým pak akorát zbytečně zhebnu. No dobře, tak jo, tamhle už máme jenom jedno patro a nad ním je ještě další patro. Tam budeme hnedka. Tohle zvládneme v pohodě. A to si počkejte na střechy, takže
Ty archívy, to ani omylem není všechno, ty archívy, to je víceméně ještě ta jednodušší část. To je jenom opravdu schodiště. Na kurva fix. Počkat, byl jsem tady nebo ne? To je docela důležitý, že jestli jsem tady už byl, tak jsem teďko rozhodně nechci líst znova. Takže já... Kurva, kudy se leze nahoru? Kudy má se leze ještě vejš nahoru? Aha, ono to bude tady, že jo? Jo, ono to bude tady. Kurva! Teďko nemůžu rolovat, potřebujem dropa! To bylo těsně vedle, ale snaha byla. Stamina je v hajzlu, dobrý, jsme v klidu. Utíkej. Tak, teď budeme v bezpečí. Ty vole. Ještě štěstí, že furt mám na sobě ochranný gel přes celý obličej. Dej mi ten Titanite Scale. Bílá je dobrá. Ty vole, tohle to není dobrý říkat během videa, speciálně uprostřed imigrační krize a všech těle z těch sraček. Tak. Tady máme jasnou skrytou stěnu a je tady opět náš oblíbený starý dobrý zmrzlinář. Připravený také na letní sezónu. Tak. Hele, zmrde. Mám tady teďko problém. Musím jít zkosit Crystal Sage a to je mnohem horší. To je mnohem horší oponent než ty, OK? Nechci tě urazit, ale ty jsi jenom taková zahřejvačka. No, to je docela ironický vzhledem k tomu, že... Brýť, vedle. Tenhle oponent je dobrý, protože vlastně jak máte rychlý útoky a dávají jich několik po sobě, tak se na něm krásně můžete naučit rolování. Třeba já jsem se ho nenaučil do dneška a máme z něj celý jeho set. Takže můžeme vypadat úplně jako on, Outrider. Až na to, že my teda nebudeme chodit po čtyřech, nebo tak nějak pseudo po čtyřech. Tak a je tady vůbec něco v té místnosti, když už jsme ji vykosili. Je tady sedící. Máme tady čtenáře. Který Soulstream. Soulstream jsme už dělali a tu hru jsme dokončili během týdne od vydání, takže Soulstreamy jsou bez problému. Tak. Teďku se vrátíme zpátky na plánovanou trasu. Už mám zpátky normální helmu? Jo. Už mi všechno semeno vyteklo z těch... dírek pro oči z helmy. Tady máme tu čubu. Teďku už by konečně mohla zhebnout. A ještě si tady dojdu pro item. Ty vole, ty krávo jedna šílená! Dobrý. Za regálem nemůže. Cože do prdele? Beru zpátky. Další Shriving Stone, kurva, kdybych to věděl hnedka, tak se sem vážně neseru. Jo tady, tudy se sem můžeme dostat taky, okej. Okay. Tak já nejdřív jdu jebnout tuhle tu svinuchu a pak tamhle máme ještě rytíře. Tak pojď. Už ti to tiká! Už ti to tiká jako tvojí sestře! No vida. First try, i druhýho Crystal Sage jsme dali na first try. Protože tenhle boss kdy naposledy byl těžký. Nicméně z něj máme Crystal Scroll, který tu toho je celkem jednoduchý, to je asi jasný, co on bude dělat, takže budeme tady. Výborně, máme tady trošku lóru. OK, tak to jsem rád, že jsem to rozbalil. Tyto kouzla jsou prací Pale Drakea, Seatha the Scaleless. Hele, tady je celý jeho jméno, předtím tam byl Seath the Scale, teda Seath the Pale Drake, tady už je normálně Seath the Scaleless, jak ho známe z jedničky. O kterým se říká, že ho Logan se s ním potkal. Aha. A je to vlastně, jsou to kouzla, které byly přenášeny teďko na ty, které vlastně byly přeneseny na ty Crystal Sage. Takže Logan, Big Head Logan z Dark Souls 1, se o něm říká, že on se potkal se Seathem. Je hodně zajímavý. To jsme o Loganovi nikdy nevěděli, nebo aspoň já jsem to nevěděl. Tak, ty slítneš dolů. Jdeš dolů, budeš mít letecký den. Chyba možná ne. A do hajzlu! Nesmí mě to podcenit zase, jo? Tady bych teďko vážně nechtěl chcípnout. Ne! Tohleto kurva byla podpásovka, jak svině. Tohleto byla... Jsem doufal, že s tím mečem švihne a on s tím bodne. Kdo kurva bodá takhle obrovským mečem? No jo, jasně, mě nevadí, že začínáme zase tady. Já tam mám odemčený zkratky a žebříky, teďko tam budu hned nahoře. Ty vole, například neměl tam být někde žebřík, který je dostupný pro mě? Teda žebřík, ten výtah tam je vpravo. Ten se odemykáš někde dál, ale... Protože jsem předpokládal, že tohle to zvládnete bez problému projít na jeden zátah až k dalšímu bonfireu, který je k nenalezení. Do prdele.
Aspoň, že z těchto těch sviní padá docela do hodně duší, to si můžete všimnout, že teďko... Ačka, tady ještě něco, nebo ne? O, tohle je ono! Co to vlastně dělá? Jo, tohle to dá pryč, tamhle tu knihovnu. A za ní, jestli se nepletu, by měl být Titanite Slab. Takže pokud ještě nemáte něco na plus 10 vylepšení, tak si tady dejte dolů tu knihovnu a potom tam běžte, najdete tam Titanite Slab vzadu. Což opravdu se hodí. Pokud jste neudělali ten úkol s cibulkovým kámošem, tak je dost možný, že ještě v této fázi hry nebudete mít právě Titanite Slab, takže se vám to bude hodně hodit pro to vylepšení na plus 10. No dobře, dobře. Aspoň myslím, že tam je tohle. Já si to nepamatuju přesně, ale vím, že něco... Ne, kurva! Jsem přemýšlel, jestli bych tam náhodou nechtěl skočit a nedojít si proto, abych potvrdil to, že tam opravdu je ten Titanite Slab, ale... A, výborně, tohle jste jsem hledal. Tak, jeď dolů. Dobře, chtěl jsem, aby si tam jel beze mě, ale asi si prostě musíme... Počkat. Vede to kurva tam kam... A, tohle to vede trošku. Tohle není ten výtah, který je hnedka vpravo u toho bonfireu, ze kterého jsme běželi. Tady si dáte pryč další knihovnu a to máte vlastně tady, jak jsem říkal, že to... V minulý části jsem říkal, že je ta knihovna podezřela, takže tady to jde potom zezadu zase stáhnout. Stejně jako v Dark Souls jedničce, tam vlastně taky zezadu šla ta knihovna dát dolů. To byla ale taková odklápěcí na stranu a ne takhle, zajela do země. Vypadá to, že to tady upgradeovali od Dark Souls jedničky. No dobře, dobře. Tak a samozřejmě furt ještě lezeme nahoru. Teďko teda máme odemknutou zkratku, to znamená, že žádnej bonfire. Na bonfire vám tady sere pes. Takže veselé, tu teďko na nás můžou hodit nějakou další hodně rozsáhlou část, kterou budeme muset projít bez nějakých dalších záchytných bodů. Dobrý, bacha na ten curse, ať to nedostaneme naplno. Goodies! Výborně, hromady Titanite Scaleu, takže jak jsem říkal, jestli máte nějakou zbraň, co chcete na plus 5, ať už je to taková, co se musí vylepšit tím Twinkling Titanitem nebo tady těma Titanite Scalama, tak tady vlastně v této finální čtvrtině hry toho najdete tak strašně moc, že to máte absolutně jasný, že budete mít na ten upgrade. Tak, myslím si, že už se blížíme. Kurva, ne. Tyve, ten curse za to nestojí, Já ho tam musím nechat, ne, nemůžu ho tam nechat, dej mu. Jsem našel takový krásný mrtvej u... Mámhle ještě. Tadyhle to je jasná past. Kdybych šel pro ten item, co tam leží, provokativně, vždycky se tam tak nějak svítí, jak volá nás, tak by se začaly vytahovat, ty ruce by začaly výjíždět úplně ze všeho, z podlahy, ze stěn, z knížek, a vošmatali by nás tak moc, až bychom z toho skameněli. Tak, jsme na střechách. Střechy jsou naprostá zábava. Střechy Lothrického hradu. Jak já je mám rád, jak já je mám opravdu rád. A samozřejmě, když říkám, že mám něco rád v Dark Souls 3, tak tím myslím, že je to osina v prdeli a nejradši bych to smazal z téhle hry. Ale jinak je to docela zábava, až na to, že tady jsou obrovský kopy gargoylů. Ale hej, 4000 soulů za jednoho, to se vyplatí. No nic, jdeme dál, uvidíme, co ještě najdeme. Já jsem úplně minul. Nejdůležitější část našeho průchodu. Do prdele, proto se musím vrátit. Já doufám, že si na to vzpomenu. Hele, dostaneme se k dalšímu bonfireu, to bychom měli stihnout. A potom se musím vrátit zpátky, ještě před ty archívy. Protože tam je jedna cesta, tam je odbočka, kterou my jsme neprošli. A tam je taková místnůstka, která je brutálně důležitá, speciálně pro nás. Ta je absolutně životně důležitá. Tam jde opravdu o víru a bezvěrstvo, o smrt a život, takže to musíme čeknout, tak. Souly, tady můžete skočit doprava a vzít si toho cápka na balkóně, a nebo dva Crystal Lizardy za cenu jednoho, a dokonce tyhle ty se ani nějak moc nehejbou. A on má Sharp Gem, paráda. Takže tady můžete získat ještě jeden Sharp Gem, a já píča jsem to farmil. Já jsem jak kokot to farmil v Tomb of Karthus, proč mám dva, dobrý. Už máme zase zpátky dvě sekiry. No jo, další kokot, mě je to jasný. Nejhorší jsou ty jejich křídla u těch gargoylů jsou nejhorší křídla. Že jak se s nima krejou, tak jim nedáte moc poškození a oni ještě potom, když ho rychle odhrnou, tak vám tím dají hezkou ťavku. Tak, dobrý.
všechno mrtvý, tak to má bejt a tady se dá jít ještě vejš furt. Mohli bychom skočit na ten balkón, ale já nevím, co přesně tam je. Ale asi bychom to měli udělat. Ať to máme vyřešený. Je to vedlejší cesta, takže ta cesta správná pokračuje tady. Že chcete furt líst vejš a vejš, takže skočíme sem na balkón a omrknem to. Aha, Titanite chunky. Oh, tohle to bude ta věc. Kurva. Ne, dobrý, tak tohle je taky cesta. Ono se to tady propojuje. Výborně, má tu crystal magii na té dvouručce. To, co vlastně učil Logan, Seath, a potom se to přeneslo až na tyhle ty crystal sage. Hahaha, tak tohle to si vydul. Tak. Jinak tamhle nahoře si všimněte, že tam je velká klec. No to nejdřív by to mohlo vypadat jako lustr, ale je to velká klec, která je ještě nad náma. Takže furt musíme líst. Ember, díky chlape, díky. Ember se hodí, speciálně s tím, že tady teďko umírám víc než je zdrávo. A cože? No jasně, samozřejmě. Překvapuje to vůbec někoho ještě, že se tady objevují tyhle malý hovna pořád. Ty vás srali na začátku hry, ty vás serou uprostřed hry a serou vás i na konci hry. Aha. A další sedící, jo, další vzdělanec, další intelektuál, co tady prostě musel chcípnout s knihou. No, Undead Bone Sharda, takže máme Estus flasky na plus 10. To je maximum. Akorát mi chybí ještě shardy a já myslím, že jsem nějakou minul už dávno. A ta poslední, k tý bychom se už možná měli taky za chvíli dostat. Takže tak. Jo, tady už je to slepáček. Vlastně, když byste šli po těch střechách furt vejš, tak doběhnete až semhle. A tady stejně musíte skočit dolů a vlítnout sem oknem. Vždycky Windows. Jo, tady si můžeme skopnout žebřík. Aha, tak to máme další zkratku na tu předchozí zkratku. To ale není zkratkoception, protože tady si napojujeme na zkratku další zkratku, aby ta zkratka byla delší. To je novinka, to je novinka. Tak, pánové, já kurva, tohle nesnáším. Vidíte tamhle ty tři zmrdy na těch schodech, jeden, druhý, třetí. Tak to jsou ty všichni bojují jako NPCčka. A když na vás jdou ty tři dohromady, tak to potěž prdel, ty jsou těžký jak svině, takže kdyby se mi podařilo vylákat jenom jednoho, nebo dva maximálně, a nešli po mně všichni tři naraz, tak bych byl moc šťastný. Oni půjdou všichni tři naraz, že jo? Ty vole! Ani se nehnou! Ani se nehnou! A už, počkat moment, jdou dva, jo, výborně, nejde s nima ta čarodějnica. No tak to by v tom případě, to mám šanci, to mám aspoň šanci. Tak, tady vidíte prvního, velká sekera a podívejte se na tu zbroj z Dark Souls 2, ten Faram Armor má. Takže frajera z Faramu, tady musíme krapet rozsekat. Tyhle do prdele, s touhle zbrojí jsem hrál v Dark Souls 2 a teďko do piči, ok, vypadá to, že už i čarodějnica se tady přidala. Já si myslím, že ten hajzl malý jí šel varovat. To je jedno. Vyléčil se? Jo, vyléčil se, samozřejmě, že jo. Proč by to kurva neudělal, když může? Proto nesnáším oponenty, co jsou jako NPCčka v Dark Souls 3 a ve všech Dark Souls. Dobrý, tenhle je mrtvej, tak jo, snížili jsme počet. Tohle je lukostřelec, který má ty dvě katány, o kterých jsem mluvil. Onikiri a Ubadachi, jestli si pamatuju jména správně. Jedna je delší, druhá je kratší. A weapon art s ní má, je vážně nádherný. Sorry. Tyhle ty zvuky mi pomáhají na to, abych se soustředil. Navíc já ten mezerník mačkám vlastně do rytmu těch zvuků, takže potom ty roly jsou perfektní. Svině, ne do hajzlu. Kurva, nebodej mě jak ten předchozí zmrt, těsně vedle. To je hajzl! To je takový úskočný malý zmrt! Pojď sem, vole. Teď chcípneš. Hehehehe. Nečekal, že na něj takhle rychle naběhnu. Pojď, ženský Gandalf, jdeš dolů. No. Kouzelníci jsou vždycky sračky, jakmile se k ním dostanete. Tak, tady máme Sage's Crystal Staff. Tady máme Onikiri a Ubadachi. A tady máme Golden Wing Crest Shield. Do těch Crest Shieldů je tak strašně moc, že vždycky to má vlastně jinou tu jiný znamení na tom štítu a podle toho je vždycky to jméno.
Tak, tady si všimněte, že... Moment, by měl být popisek, nebo ne? Ne. Že tady je věřící, který byl ošlehaný semenem. Krutý osud. Ale je tady něco zajímavého. Tady máme krále, nebo biskupa, tady máme kněžku, a pak tady jsou tyhle ty zrůdnosti. Tyhle zrůdnosti z Dark Souls 1, akorát, že vůbec nevypadají, jak vypadaly v Dark Souls 1, jakoby co se týče proporcí. Ta hlava je stejná, ale tady ještě máme další duše. No dobře, tak, a myslím, že bychom měli mít... Ne, bonfire nemáme, bonfire nám tady kurva nedají, ale máme ten výtah, konečně. Tohle bude ten výtah, který, do kterého se dostanete hned, když pojedete od toho bonfireu před těma archívama doprava. To by kurva měl být on. Takže to, co se teďko bude dít na těch střechách, a myslím už jako na těch opravdu finálních, nejvyšších střechách toho Lothriku. O, ty vole, na to nejsem připravený. A to nemluvím ani o tom samotném boss fightu, už jenom ta cesta k němu. Tu si musíte vybojovat. Naštěstí tam jako těch zkratek je tady opravdu hodně, to jste si asi všimnuli, že teďko jako od té doby, co jsme vlezli do tohohle Lothric Castle, tak tohle už je asi pátá zkratka, kterou máme, nebo nemám vůbec tušení kolikátá, ale je to tady jedna zkratka za druhou. Tak jo. Mohli bychom samozřejmě jít rovnou tamhle do té hlavní části toho hradu, kde je celkem jasný, že se tam bude odehrávat boss fight. Ale my to chceme prozkoumat, že jo? Počkej, já jsem píča. Vlastně jsem říkal, že ještě tu máme jednu věc, na kterou nesmíme zapomenout. Ještě se musíme vrátit zpátky před ty archívy, jelikož tam je skrytá cestička. Nebo no, není moc skrytá, upřímně ji najdete, pokud nejste retardovaný. Ale je dobrý to. Já jsem ji neprošel předtím. Já myslím, že jsem tam jenom vylez na chvilku a pak jsem nad tím mávnul rukou kvůli tomu, že jsem buď neměl čas, nebo jsem chtěl dořešit toho draka, teda vyvernu. Protože tady nejsou žádný draci, vyverny only klub. Je to vlastně úplně jednoduchý. Vy potřebujete vylézt tamhle na tu střechu, teda tady na tuhle tu střechu a tady ještě na háč, to na toho nesmím zapomenout. Tady jsme určitě byli, akorát, že já jsem nešel semhle doleva, kde je ten žebřík, já jsem šel tady doprava, abych slítnul dolů na operaci. Jsme dělali operaci, doktor bolí to, jo, už vím. Děti mi říkaj, pan au. Pardon, jsem se nechal uníst. No a tady dles, kromě toho, že si můžete samozřejmě lootnout na háče a další titanite chunk je váš, tak to můžete ještě tady přelíst. S tím, že tam bude překvápko. Tohle není moc hezký, máte tady dva zmrdy, co mají výbušný šipky a do toho ještě tenhle velký sráč se sekerou, který vždycky s tím dává pěkně brutální poškození. Takže ideálně zlikvidujte tyhle ty dva parchanty, anebo zalezte semhle, dejte si lékárničku a prostě no stress. Tak. Duální sekery, já je mám opravdu rád. Sice samozřejmě bez štítu tady v té finální části hry vás dokážu hodně dobře zkosit, no ale... Haha, to určitě. No, tady není žádná skrytá cesta, co je ale důležitý je, že tady ta místnost dole by mohla vypadat jako že... No, tak to normálně tady jako jenom si skopneš žebřík, že jo, nebo whatever, zkrátka. Jenže do téhle místnosti se vy právě nemůžete dostat, ale to je novinka. Že nejenom, že tady máte... No, tomu stolu to teda trvalo. Máte tady rytířský pr... Co to kurva? Jeskyně. To určitě. Nejenom, že tady máte rytířský prsten, který vám hodí, co on vlastně dělá. Ten zvyšuje... sílu? No jo, fakt že jo. Teď máme 50 síly a s tím prstenem bychom měli 55 síly. Takže opět nám to zvyšuje sílu. Opět. Možná bych mohl obětovat svůj židácký prsten, ten už stejně teď tolik nepotřebuju. A dáme si ještě plus 5 síly. Fuck yes! To zní dobře. 55 síly, to je do prdele. Teďko ty sekery, oni mají sice jenom Bčko ty sekery, ale tak jako... Oooo, jak se to krásně zaokrouhlilo ten damage. No tak to je porno. Dobře. A tadyhle... Oh, konečně máme. Praise the sun. Tady konečně je altar of sunlight. Kde dostanete onen nejlepší emotikon v historii Dark Souls. Musíme si ho tady dát hnedka, dáme si ho tady hnedka na druhou tu, na
druhou pózu, hnedka na druhou pozici a je tady. A je tady. Jolly Corporation! No, a je to tak jo, takže tohle by měl být konec Dark Souls 3 víceméně a samozřejmě můžeme nabídnout ty Sunlight medaile, které získáváte za kooperaci a za PvPčko. Já myslím, že bych nějaký měl mít, že jsem za kamerou něco málo hrál, takže máme 11 Sunlight medailí. Nevím, za kolik je první odměna, vím, že za 30 Sunlight medailí dostanete snad jestli Solairův meč, ale zkusíme dát všech 11, jestli něco dostaneme. Oh, Sacred Oath, jasný. Dostali jsme i rank už, takže to už jsme asi Sunlight Bro rank druhej. Kdybychom ještě našli dalších 19 medalí, tak bychom pak dostali ten Solairův meč, nebo nevím, jestli to je přímo Solairův meč, ale je to zkrátka meč tady toho Covenantu a prej je docela dost dobrý, na sílu asi nebude to nejlepší věc, ale bylo by to cool. Tak, každopádně tohle to máme. Takže teď můžeme zpátky. Ty jsou všude ty rytíři, co si sami uřízli hlavu o ten meč a pak jí držej. Co to do prdele má bejt? Tady Lothric byl jako opravdu, koukám, docela emařská společnost. Ono, dnešní děti, když řeknou, že se jdou řezat, to je jedna věc. Když tehdy tady jste řekli, že se jdete řezat, o, tak to jste mysleli vážně. No nic, máme posledních pár minut. Protože já to potřebuji tady z toho opravdu držet na tu půl hodinu, takže jsem slíbil livestream, klasika. Takže ještě nakoukneme do té cestičky vedle a v příští části když tak dočistíme, sebereme tam všechno. Myslím, že tam je ještě jedna Estus Flask šáda, tutově, a to by měla být ta poslední a já jsem jednu minul. Takže tady budeme mít 14. flašku nahoře a já pak ještě se vrátím, když tak pro ten vlastně majestátní, pro tu finální Estus šárdu. No, nicméně v příští části půjdeme na finální Lord Boss Fight a pak vlastně se vám už víceméně odemkne cesta na úplně poslední boss fight, po kterém končí Dark Souls 3. Ale ještě tam jsou dva volitelný bossové, který já samozřejmě chci taky projít a natočit, takže ještě než půjdeme na ten úplně poslední boss fight, tak právě si dáme ty dva dobrovolný. Nebo volitelný. To je jedno a to samý, víceméně. Tak a tady začne průser. Vidíte tamhle ty zmrdy, jak tam jsou? Na tom okraji? Jo, už tam jsou vidět. Tak musíte počkat, až gravitace udělá svoje a tyhle ty tlustý bečky plátovýho armoru slítnou. Tady máte znova tyhle ty kurvy, akorát, že tentokrát jsou zpátky ještě silnější než kdykoliv předtím. Tentokrát mají zlatou zbroj, pořádný křidýlka. Ty životy jsou fakt hustý, ale když máte i bez prstenu, jsem právě z jednoho z nich, dostal 13 000 duší. A myslím, že takhle vždycky spadnou 3 a spawnujou se. Takže tohle je jedna z možných farmiček. Protože když z každého máte 13 litrů, no do prdele, 39 000 tady takhle ze 3 těle z těch parchantů, který nejsou zase tak těžký na zabití. A samozřejmě ještě nějaký ten drop s tím, že máte šanci i na Titanite Chunk. Kde je ten poslední? Ten poslední by měl mít tyhle moje duální sekery. A tady seš, jo, má ty duální sekery. Tak pojď chlapče, tu on jich má jak svině, on jich má dohromady 5 okolo sebe, no protože on je ještě hází, no. A je, tenhle ten jde rovnou na magii. Tenhle ten se s tím nesere, tenhle jde rovnou na magii. Tak, kdo má lepší sekery? Ty vole, ještě jeden takový úder a jsem tuhej. Má i meč tam zaseknutý. Tenhle ten hajzl má fakt všechno. A dostanete i Titanite Slap. Ty ve fakt, to je jakože drop vždycky z něj. No asi jo, vypadalo to, že to dropnulo ještě předtím, než vlastně jsme sebrali my z něj ten drop, takže asi unikátní drop. A tady máte, tady je poslední Estus Flask Sharda. Já jich teda budu mít jenom 14 těch flašek na plus 10, já jsem si neudělal upgrade, protože jsem nebyl ve fa- nebo byl jsem ve, to je jedno, já to udělám za kamerou. Hodíme si to na 14 flašek na plus 10 samozřejmě. A potom já se ještě vrátím teda pro tu jednu flask shardu, kterou jsem minul. Teď si vůbec nepamatuju, kde jsem jí minul. Myslím, že to bylo někde už... Někde... Já nemám tušení. Já jsem to chvíli nehrál pár dní, takže teď vážně si nepamatuju, kde. Nicméně, dámy a páni, tohle to nám přesně vystačilo na tu půl hodinu, takže teď to máme skoro celý pročištěný, pak je tam ještě možnost jedný...
Pak je tam ještě jedna možnost, jedna odbočka, na kterou jsem ještě neprošel, k tomu se dostaneme. Takže teď musíme projít tyhle barikády, probojovat se skrz hromady rytířů až tamhle k finální bráně, kde bude čtvrtý a poslední Lord Boss a... No, potom už tam nebude zbývat moc do úplného konce Dark Souls 3 série. Každopádně dámy a pánové, díky moc za sledování, vpravo nahoře máte Dark Souls 3 playlist tlačítko, tam najdete všechny epizody, celý týhle Let's Play série, hru dohranou od začátku až do konce. V popisku pod videem je hnedka nahoře odkaz na český herní obchod XZone, tam můžete pořídit jakýkoliv hry, jak na PC, tak na konzole a já z toho vždycky mám pár procent provizi z ceny vaší objednávky, takže děkuju moc. Jinak v popisku ještě je odkaz na obchod, kde můžete mrknout na trička mikiny s mýma motivama, pokud chcete něco trošku hováckýho na sebe a je tam i odkaz na facebookovou stránku pro všechny informace, upozornění na livestreamy a takovýhle věci. Nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado, příště si dáme možná i víc boss fightů naraz, takže se máte na co těšit, praise the fucking sun a nazdar! PvPčko a jinak já tady kuše nebudu používat během svýho hraní. Čeká, tady jsem měl někde ten žebřík, že jo? Ha! To je ono, akorát z druhé strany. Abych se nemusel vracet zase úplně zpátky. Ta propracovanost úrovní v Dark Souls je vždycky super. A vážně se mi líbí. Do té doby, když teda nemusím skákat na nějaký takovýhle kokotiny, kvůli kterým pak akorát zbytečně zhebnu. No dobře, tak jo. Tamhle už máme jenom jedno patro a nad ním je ještě další patro. Tam budeme hnedka. Tohle zvládneme v pohodě a to si počkejte na střechy, takže ty archívy, to ani omylem není všechno, ty archívy, to je víceméně ještě ta jednodušší část, to je jenom opravdu schodiště. Já, kurva fix. Počkat, byl jsem tady nebo ne? To je docela důležitý, takže jestli jsem tady už byl, tak jsem teďko rozhodně nechci líst znova, takže já, kurva, kudy se leze nahoru? Kudy ma se leze ještě vejš nahoru? Aha, ono to bude tady, že jo? Jo, ono to bude tady. Kurva! Teďko nemůžu rolovat, potřebujem dropa! To bylo těsně vedle, ale snaha byla. Stamina je v hajzlu, dobrý, jsme v klidu. Utíkej. Tak, tady budeme v bezpečí. Ty vole. Ještě štěstí, že furt mám na sobě ochranný gel přes celý obličej. Dej mi ten Titanite Scale. Bílá je dobrá! Ty vole, tohle to není dobrý říkat během videa, speciálně uprostřed imigrační krize a všech těle z těch sraček. Tak, tady máme jasnou skrytou stěnu a je tady opět náš oblíbený starý dobrý zmrzlinář. Připravený také na letní sezónu. Tak. Dámy a pánové, myslím si, že v celý Souls sérii jsme ještě neměli brutálnější intro, než je dankování hlavou přímo do tekutýho vosku. Každopádně vás zdravím u 25. části naší Let's Play série na hru Dark Souls 3 a jsme připraveni na průchod archívama. Nicméně, včera jsme teda toho nestihli úplně moc, teda dneska, protože předpokládám, že tuto epizodu vydám ve stejný den jako tu předchozí, protože double epizody for the win. Nicméně, co chci říct je, že minule jsme nestihli projít celý ty archívy kvůli tomu, že jsme se hodně flákali v tom temném Firelink Shrineu, já jsem hodně kecal a málo hrál. Ale to je v pořádku, dneska si to vynahradíme, jelikož kdybych se dneska dostal až k Lothricovi, což je vlastně náš finální Lord Boss, tak bych byl vážně spokojený, protože jsme měli velmi, velmi solidní progres a hlavně bychom před sebou měli absolutně brutální naklepávačku. U tohle boss fightu jsem vážně zvedavý, jak moc mi rozjebe prdel, respektive jak já moc rozjebu jemu prdel, nakolik pokusů to zvládnout, že to byl jeden z těch horších, aspoň pro mě, když jsme ho šli. Dá se docela dobře naučit, ale vyžaduje to jednoduše maj rádi semeno v obličeji. A vidíte, jsou dokonce dostatečně štědrý na to, aby ho tady i rozsévali vaším směrem, což hej, díky, ale já ho zase na druhou stranu nepotřebuju. Tak, paráda. Já se umím obsloužit sám, jak je vidět. No dobře.
tyhle archivy byly mnohem jednodušší. Nebo takhle, tyhle archivy byly pěkně na hovno. Ono celkově, celá tato lokace potom je, a to, o tomhle s tom mluvím. Vidíte, že jsme krapet bílá paní, takže na rol to dneska nevidím. O, tohle to bylo těsný. Tohle bylo těsný, že jsem aktivoval ten pohyb zpátky. Jsem se naučil chodit přesně v tu chvíli, kdy... A, výborně. Ty duše, co tady dělaj? Kdyby tady někdo rypnul. Tak, tentokrát už tě nepo... Teda chci říct, vidíme se poprvé, ha? Znova tu máme tu. Znova tu máme dvojče Crystal Sage. Takže mu ukážeme ty vole, kde jsou dveře. Stejně jako tomu předchozímu. Říkat, byl jsem tady? Já jsem ještě chtěl udělat ten luxusní skok, že jo? Protože tam někde končila minulá epizoda. Mám takový mlhavý vzpomínky na to, že ta minulá epizoda končila u nějakého majestátního skoku, který jsem rozhodně... Jo, to bylo tohleto, to píči, moment, já to zkusím ještě jednou. Já jsem to přelítnul! Ne, dobrý, takhle to má vypadat. A tady je Evelyn, což je ta kuše, která vlastně střílí tři šipky po sobě, čili je absolutně brutálně cool, jenže... se využívá hlavně na... Hele, zmrde, mám tady teďko problém, musím jít zkosit Crystal Sage a to je mnohem horší, oponent než ty, OK? Nechci tě urazit, ale ty jsi jenom taková zahřejvačka. No, to je docela ironický vzhledem k tomu, že... Brýť, vedle. Tenhle oponent je dobrý, protože vlastně jak máte rychlý útoky a dávají jich několik po sobě, tak se na něm krásně můžete naučit rolování. Třeba já jsem se ho nenaučil do dneška a máme z něj celý jeho set. Takže můžeme vypadat úplně jako on, Outrider. Až na to, že my teda nebudeme chodit po čtyřech, nebo tak nějak pseudo po čtyřech. Tak, a je tady vůbec něco v té místnosti, když už jsme ji vykosili? Je tady sedící. Máme tady čtenáře, který... Soulstream. Soulstream jsme už dělali a tu hru jsme dokončili během týdne od vydání, takže Soulstreamy jsou bez problému. Tak. Teď se vrátíme zpátky na plánovanou trasu. Už mám zpátky normální helmu? Jo. Už mi všechno semeno vyteklo z těch... z těch dírek pro oči z helmy. A tady máme tu čubu. Teď už by konečně mohla zhebnout. A ještě si tady dojdu pro item. Ty vole, ty krávo jedna šílená! Dobrý. Za regálem nemůže. Cože do prdele? Beru zpátky. Další Shriving Stone, kurva, kdybych to věděl hnedka, tak se sem vážně neseru. Jo tady, tudy se sem můžeme dostat taky, OK. Tak já nejdřív jdu jebnout tuhle tu svinuchu a pak tamhle máme ještě rytíře. Tak pojď. Už ti to tiká! Už ti to tiká jako tvůj sestr! Pravdu brutální pozornost. Teda samozřejmě, který boss v Dark Souls 3 nevyžaduje brutální pozornost. Až na Crystal Sage samozřejmě. Vždycky easy. Tak, nejdřív to tady ale projdeme všechno, protože bychom samozřejmě nechtěli minout nějaký ten šťavnatý item. Nějaký ten tučný loop. Akorát doufám, že nám tady samozřejmě naše pokrývka hlavy vydrží dostatečně dlouho a ne... Wow! Hej, v klidu. Tohle byla nádherná 360, tady si dáme ještě jeden dunk. Musíme to držet hezky vlhký, dámy. Tak. Já si myslím, že vzhledem k tomu, že už se nám blíží pomalu, ale jistě letní sezóna. Hej, červen máme za rohem a potom už to budou vedra, skurvený vedra. Nejhorší období pro natáčení let's playu a vůbec jakýchkoliv videí asi. Ty, co si děláš kozy s tím poškozením? Hej, to by bylo vážně trapný, kdyby mě zabila i... To ne! Tohle ne! Tohle mi budou připomínat do konce mýho zasranýho života! Že mě zabil nejdřív jeden Crystal Sage a potom i... No nic tak. Tohle to během renderu v Movie Makeru vystřihnu samozřejmě. Takže se nemusíte bát. Tak, tady někde bude střih. Dobrý! Začínám tady na začátku kvůli tomu, že mi spadnula hra. Protože... Nevím proč, občas prostě padá, takže to teďko jenom rychle proběhneme znova. A tam nahoře by měl být Crystal Sage, který ho samozřejmě reknu na první pokus, pohodička. A výborně, tady jsou zase kultisti. Tohle to je sdružení feministek, který zkrátka jedno...